zpívají, protože jejich maminka je docela slavná zpěvačka, ale jméno prozrazovat nebudu. My jsme tady slyšeli lidovou píseň na cymbál, v doprovodu s cymbálem, potom také umělecké zpracování lidové písně. No a vy si teď v podání sester Pokorných poslechnete, že na cymbál se dá hrát i jiný žánr. Co holky budou hrát, tak to vám neprozradím, protože všichni určitě budete vědět, o co se jedná, ale co prozradím, tak je, že Barča a Saša Pokorné získali cenu absolutního vítěze v ústředním kole základních uměleckých škol ve hře v cymbálových duách. Takže potlesk pro ně a skladbu, kterou uslyšíte, nemusím představovat. Thank you.